Tak jo, nazdar všichni, vítejte u další krátké Intel epizody, kde už vám konečně vysvětlím, proč vám to furt nefunguje, proč respektive to nejde. Tak, tady mám otevřený SCraft 2, teď vám ukážu, jak vy to většinou máte odškrtnutý, tady většinou máte 1 GB, ale to nehraje většinou roli u spouštění, ale hlavní je tady v našem případě momentálně permgen. Tak, jak to vypadá, když to vlastně chcete spustit? Tak to normálně, v pohodě, stáhne se na začátku. I se to spustí úplně v pohodě. Ze začátku i Mojang vidíte úplně v pohodě. Ale tak jako tak, tomu necháme chviličku čas, než nám to udělá tu oblíbenou chybu, kterou nikdo z vás nejste prostě schopní vyřešit, ani si nečtete ty komentáře, kde už to 100krát psali, o tom, jak ten blue, teda widescreen vyřešit. Že tam stačí jenom kliknout na to increase permgen size. Protože za chviličku vidíte, že to crashne i mě, ale jakmile to tam dám, tak to pak naběhne úplně s přehledem v pohodě. A jak říkám, ideálně je tam i dát ty 3 GB rámky, ale uvidíte teďka, že 3 GB, ne 3 GB, tohle to prostě bez toho permgenu nenaběhne. No nic mezi tím. Vám, co jste takový furt pochybovační. A i tak, když bych vám dal tečka Minecraft, tak vlastně byste byli v háji skrz to, že já na tom serveru dělám neustálý updaty. Že vždycky updateuju jak server, tak pak okamžitě hodím update i na klienta a vy to máte v mežiku dovolený na to si to stáhnout a jste úplně všichni spokojení, protože máte aktualizovanou verzi toho daného launcheru k tomu danému aktuálnímu serveru, což momentálně je 5.3.0, pokud se nepletu. Ale zatímco u tečka Minecraft se žádný update nestahuje a tak dále, prostě byste byli absolutně v háji z toho hlediska, že to nepůjde. Tak, buď nám to naběhne, protože to náhodou nabíhá už nějak šíleně dlouho, anebo nám zbyla obrazovka a my budeme úplně v háji, úplně nahrátý, protože nám to nepůjde. Tak, ale každopádně pro vás, co jste trošku zdatnější, i ti, co nejste zdatnější, tak vám ukážu, jak jednoduše použijete modpack z Technic Launcheru a nahrajete si ho do .minecraftového klienta. Ze základu už ode mě máte šíleně starou, leč prastarou, sice prastarou, verzi 5.1. Ale v základu se v té verzi už nic nového nedělo. Takže jakože hlavní nic se nedělo v binu, ani v modpack.jar, nebo jak byste to chtěli brát. Jde o to, že v tečka Minecraft, bin a Minecraft.jar se doopravdy nic nezměnilo. Tohle to necháme mezi tím, ať si to hraje samo. Takže tady vidíte, já mám teda 5.4, to už je update, po update na trochu 5.1 z hlediska modu a podobně. Ale tady vás nezajímá, berte to jako, že to je aktuální tečka Minecraft, já to mám jenom tady, mám víc těch verzí. A vy potřebujete sem do tečka Technic, Scraft Modpack 2 a odsud skopírujete tohle, tohle, tohle a vlastně ne, to je úplně všechno, co potřebujete. Jenom tyhle ty verze z aktuální, jenom tyhle ty složky z aktuální verze si vyvezmete a skopírujete do vašeho tečka Minecraft, který v mém případě momentálně tady, ale ne skopírujete, ale jako první smažete ty původní, co tady jsou. Já teda mazat nebudu, protože se mi to nechce zničit. Jo, prostě smažete tyhle původní a nahradíte to těma složkama z tečka Technic a Scraft Modpack 2. Odsud to vezmete, žádný problém to není, všichni to zvládnete. Vidíte, já ani nepotřebuju mít bílou obrazovku, mě to ani nenaběhne. No třeba ne, to je, že mi to zatuhlo. Prostě jednoduše vidíte, že to nenaběhne, protože to, aby to nabíhalo 5 minut, to už je docela extrém.
Takže prostě jako ta vaše widescreená, co už se mi teda taky povedla vyprodukovat, a je to jenom tím, že tam není ten permgen a podobně. Takže co uděláme je, že tomu ušetříme momentálně trápení a zkrátíme tomu život. Už jenom vidím, že mě to vždycky vytáhne úplně na max. Tak, teď v nastavení zvyšte rámku, zvyšte hlavně permgen, uložit, ono se vám to asi restartuje. A tada, už můžete být spokojení, protože už to funguje. A předpokládám, že by to i mělo naběhnout teďka i při natáčení. Tam jste prostě viděli, že to nabíhá za A šíleně dlouho a za B to na konci krašné neodpovídá a ve vašich případech je tam bílej screen a nic s tím neuděláte. Tak, jinak ten díl, teda, tohle to není spíš díl, to je jenom zase taková ta intelka klasická. 14, dokonce si to i pamatuju, to číslo, že jsem včera dělal jinou. Tak, server zatím běží. Zatím bez problému. Jenom přemýšlím, že možná dneska k večeru bude aktualizace. Takže bych to viděl až tak na 8. 9. hodinu večer, kdy vás tam bude míň, když některý to očividně neomezuje, kolik je hodin. I jsem zjistil, že i od rána už tam je docela dost lidí. A zatím se server drží bez problému. Jinak lagy, kdybyste měli nějaký způsobený nebo respektive pokleslý FPSK v těžbě, tak je to způsobený tou dobou, ne serverem. Twilight je třeba bez lagů, když negenerujete mapu a podobně. V tom případě, když vás třeba víc lítá po Twilightu, tak můžete taky způsobovat menší lagy. To jako lagy, ne jako pokles FPS. Takže to je jenom taková informace. Tak a vidíte, že mi to naběhlo. No, neřekl bych okamžitě, ale naběhlo to brzo. No, na serveru momentálně 18 lidí, což zase tak hrozný není. Už vám ukazuju i tu IP, protože už to konečně můžu, protože je to konečně veřejný a podobně. Takže jste viděli, co máte udělat pro to, aby vám to fungovalo. A pro vás, nevděčníky, co furt pochybujou o Technic Launcheru, anebo jim to nefunguje, tak si klasicky to spustíte tady tímhle s tím kouzelným, tak, že to skopírujete, config, core mod, moc, vezmete a skopírujete a nahradíte tím ty složky v tom, co jsem vám dával na stažení 5.1. modpacku, který by tady někde mohl být. 5.1, ne, to je server, sakra, tak to jsem fakt nechtěl. No, někde určitě bude. Asi pravděpodobně tady. Jo, tady je. A tohle z toho odeměte namáte, je to komplet. Komplet ze vším všudy. Takže jako kdybyste tohle z toho normálně vybalili a nahradíte tohle, tohle, tohle. Víckrát už vám to doufám opakovat nemusím, je to jednoduchý, jak facka. Pro vás, ty, co pochybujete furt o Technic Launcheru. A Varezákům to teda většinou funguje, teda. Já nevím, co píšete, že vám ty některé launchery nefungují, já předpokládám, že víc Varezáků tam hraje. A podle mě s tím problém není. Jo, ode mě to je všechno asi teda pro tuhle epizodu a co z teda pro vás plyne, je zvyšte rámku, nakolik můžete. Já teda používám za tou dobrou, starou dobrou trojku, 3 GB, to je akorát. A nezapomeňte na tohle to kouzelný tlačítko, nebo respektive na tady tohle kouzelný políčko s fajfkou, který způsobí to, že vám to konečně bude fungovat. A jinak mě vždycky zajímalo, jak se odsud dostane člověk do change logu toho daného modpacku. A to je asi vidět jenom na internetu? O, tady se dá dostat na tu stránku, že jo? O, tak to je cool. To je jedno, jsem ani nevěděl. To je jedno, každopádně je to... Wow! Jo, děkuju za to, za pluska, to se hodí. Aspoň to konečně vypadá dobře.
Jinak, vždycky, když hledáte ten modpack, napište Scraft modpack celý, protože když napíšete jenom Scraft, tak vám to najde šíleně, šíleně, šíleně moc věcí, které vůbec nejsou ode mě. Některé jsou fanouškovský i co by někdo vytvářel a podobně, ale ty moje každopádně nějak moc ze začátku extra nenajdete a vidíte, že těch stránek je šíleně, šíleně moc na to, abyste to procházeli zbytečně jedno po druhým a podobně. Tak jo, ode mě to je teda všechno pro tuhle Intel epizodu a doufám, že vám pomohla aspoň těm, co většině pochybujou. A jo. A znáte to, hrajte Scraft, mějte se fajn a prostě jednou vše, čau. A pro vás, co hrajete na serveru, tak buďte tak hodní, prosím vás, a hlasujte. Už máte důvod, proč hlasovat, protože svým způsobem hrajete na tom, komu pomáháte. Nahoru se zvednou žebříčku, takže to berete jako, že hlasováním podporujete Scraft server. Problém vyřešen. Hlasujte. Děkuju. Čau.